zle nosit. A píjte vodu, zvláště v labi. Trošku téma mimo, protože je tady spoustu lidí, kteří přišli s tím, že zaniknou jejich obce a že hrozí nebezpečí výstavby dalších jaderných bloků. Rád bych poprosil, vnímejte i stavbu nových spaloven odpadů jako velké riziko. Spalování odpadů v žádném případě není zdroj obnovitelné energie, tak jako se to snaží proklamovat spalovnářská lobby. Nejsme tady věčně a není se kam skrýt, tak proč bych měl být jiný a jinak než teď učit? Žádný strachy, nechám to dotáhnout, když už jsme jedno dali, přeci zpátky nepůjde. Šanci máš jen jednou, tak aby si nepropáhl.